No ty vole, zase padají bomby. Co to moje ucho vidí? Proč je na té fotce moje máma s Matem? Mate, ty jsi v Playboy. Nezajímá. Ty jsi spal s mojí mamkou. No, co? Cože? Dokonce třikrát. To je humus, to je humáč, vole, tohle. Dobře, nasral si mě, ber tohle jako popravu. Tady si připravím tenhle kulomet. A teď jdeme na popravu. Tady budeš vytřelit kluka a umřeš hotovo. Poslední slova. Kočka. 3 hours later. Zadržení této osoby provedla zásahová jednotka. Doufám, že se líbila parodie, udělal vám za CZ.